třeba u jiných skupin, ale přesto ta výstava si myslím, že je možná i lepší, než třeba bývá obvykle tady. So, we didn't communicate as much as I usually do with the other groups, but I think the exhibition is even much nicer. I think it's even better than in some groups we communicate. Je to zajímavý pro mě vždycky tím, že se vlastně ty věci hrozně potkávají, že si že se najdou společný témata u lidí a ty se prostě najdou jako které ty věci. So it's interesting for me to see how these individual works meet and communicate with each other. And it happened this time. Takže těch vizuálních věcí, které jsou podobné, vidíme hodně, jako třeba ten pohledník a ten tohleto. Jehlan a tamhle ten jehlan tam namalovaný, nebo třeba tohle ten výplet na té židli a tamhle to na té genové kresbě, nebo vůbec na té výplet na židli a barva toho tkaného, no, tak ty tři věci. Okay, so you've noticed the shape of that triangle and the picture there and the texture of this and the texture in that picture and the color there and in Ale je třeba jedna ještě taková vnitřnější podobnost a to je třeba používání odpadových věcí a jejich jako přetváření do nového nějakého uměleckého tvaru, no, jako recyklace nebo. But there is another layer that might be a bit deeper, which is the recycling of some things and using them in another way. Ta myšlenka, že odpad má v sobě nějakou estetickou kvalitu, pochází od dadaistů. So the idea that things that are no longer needed and they have some aesthetic quality comes from the traditional dadaism. It's always connected to some feeling of end of something. And because Dada started really at the end of World War before First World War. You did that bit in English. Tato myšlenka, to končení je prostě a znovu začátky, to je něco, co se tu vlastně objevuje v tom. Okay, so in this exhibition, I think it's about the ending and beginning of something new. Já jsem si říkal, že bych vám přečetl jednu básničku svoji, která se týká konce světa právě. A je tam jenom v češtině teda, no, ale je to sonet. Okay, so I'd like to tell you or read a poem to you, which is about the end of the world, but it's in Czech only. A tam je ty básni, co vypráví o tom, že nebe spadlo na zem. In this poem, this poem talks about the sky falling down. A je konec světa. And the end of the world. A všichni lidi strašně běhají a naříkají, že je konec světa. And the people are confused and they are running around and mumbling about the end of the world. Tím se, když tak Marlenko, prosím tě, skoč a podívej na tu masku, co vám dám na to. My se dostáváme ke druhé myšlence, která takovou tu korunu, že tam leží na stole. Tím se dostáváme ke druhé myšlence. V té chvíli, kdy padne to nebe na zem, se objeví takový blázen, který si hraje s takovýma věcma a z ničeho něco vytváří. No. Is it your pardon? Yeah, it's my hand. Okay, so there is a session. No, Tomas, what was your poem? Yes, it's my poem, and it's a question about this. No, it's my poem, So there is a second thought in this poem about the end of the world. Yeah. And where this madman there's a like madman, who is playing with things like this, and like this, and poenta tohoto český. Poenta tohoto té básničky je v tom, že on jediný nemá problém s tím koncem světa, protože měl problém, jak žívá, a
to nevadí, že pracuje tak. Protože prostě on byl vždycky v té situaci, kdy byl vystrkovaný vlastně na ten okraj světa, takže jakoby přežívá prostě to. And the idea is that this man doesn't mind the end of the world because he's been having all these problems anyway, so the end of the world isn't a problem. Tohle je helma, kterou ten člověk nosí, jo, to slouží na to, ten je ten vzadu, to je ten nebo kam vidím ničeho, ten ocas tady, ten slouží na to, aby člověk dokázal držet hlavu vzhůru, když se mu ostatní lidi smějou. Jako, rozumíš tomu, no? Že prostě hrdej postoj i v případě, protože to závaží pěkně jako dozadu. Ok, to, so you need these two tails to keep standing upright. Yeah. And, if people are thinking about you, yeah, and you are in a bad situation, you can use my helmet and usually it helps you. So, and now I must read it because I don't forgot it. You understand the sonnets, they are quite regular structure. Yeah, there might be 14 lines and this is quite... So it's a sonnet form. So the sonnet is, the heaven will be falling down, and all world will be, the heaven will be taken from roots and finish without any notice about it. And then the stupid man with his head starting to go. And don't seem to be surprised about it. Jen s touhou bez naděje.
actually lifted up.